Dvakrát úplně zaplnil sál Valašsko-Meziřítského kina v 90-minutové projekci a také besedoval na zdejších školách. Jaký je jeho vztah k přírodě a potažmo rybám? Jaké byly začátky? Velmi nelehké. Jestli se ptáte na mé rybářské začátky, tak já si myslím, že člověk se jako rybář rodí a záleží, jak ten svůj talent dále pak rozvíjí, jak rozvíjí tu svoji vášení. A já jsem se snažil to rozvíjet a miloval jsem rybaření a přírodu už jako malý kluk a už v sedmi, v osmi letech mi bylo jasný, po tom, co jsem chtěl být chvíli traktorista, potom bubeník, že ryby budou celý můj život stejně jako příroda. Takže u mě to šlo nějak samo. Kdo vás hodně ovlivnil už přímo v té Austrálii? Asi nejvíce rybářsky mě ovlivnil můj vlastně první učitel, to byl romský pytlák, který mi naučil nejenom to co, to, co můžu, ale to, co taky nesmím. A potom určitě zásadní člověk pro mě byl Rexant, Australan, který v té době byl první, který vlastně pouštěl ryby, měl, měl velmi známý televizní pořad o rybách a vlastně on mě nasměroval na tu dráhu, na které jsem dnes. Bez něj bych nebyl. Když jste se rozhodl tomu vědovat takhle naplno, co opravdu bylo takovým tím zlomovým okamžikem, že jste si řekl, teď do toho půjdu, já jsem určitou část svého života vrcholově sportoval a potom, co už jsem nemohl sportovat, tak jsem si řekl, že ryby a příroda, že je to, to co mě nejvíc baví. Takže jsem, mě bylo jasný, že je, musím dělat naplno jenom jednu věc a prostě rozhodl jsem se, že zariskuju a že půjdu do oboru, který v té době neexistoval a byla to, nebyla to ale nějaká jakoby pubertální, je akce, je nějaký útěk od ničeho. Ne? Já jsem to chtěl prostě dělat a šel jsem si zatím, ať jsem teda neviděl, jestli se to podaří. Co vám to dává do života? Takovýhle způsob naplnění svých snů, koničku zaměstnání, povolání. Co vám to dává v této době? Co mi dává rybaření, to je jasné. Rybaření mi dává pocit svobody a svobodu v mém životě. Dělám to, co mě baví a ještě mě to živí, a to je pro mě splnění toho nejvyššího snu, který jsem kdy měl. Vy máte před sebou velké plány, můžete nám prozradit ty nejbližší? Já jsem rád, že. Jsem se do Valeského Meziříčí dostal na pozvání Pavla a Honzy Kulajtových z Bonveru. Nakonec s nimi jsem byl i v Amazonii, což byl úžasný zážitek pozorovat lidi, kteří nikdy takhle daleko nebyli a, a užívali si to. A co mě teď čeká, shodou okolností, pozítří letím zase do Amazonie a potom hodně, hodně natáčení a další pořad pro děti, což mě teď hodně naplňuje, pro Českou televizi a člověk si ten život mění, ale život ho stejně nějakým způsobem mění následně, takže já si počkám, co mě ten vánek přinese. Vaše největší ryba a váš největší zážitek, skutečně takový největší v životě? Největší ryba, to je klasická otázka, to mě, to mě moc nepřekvapíte. Já to takhle už dávno nemám. Těch velkých ryb jsem chytil tolik, že bych z nich mohl postavit dálnici z Prahy do Brna, ale o tom to není, je to o tom času který člověk stráví v přírodě a že je šťastný nebo není šťastný. A největší zážitek, víte co, nejvíce vzpomíná na ty zážitky, kdy šlo o život a kdy, kdy to bylo na hraně nebo za hranou. A takových je taky hodně za poslední dobu, takže mm, ne, na to nejde odpovědět. Těch zážitků je tolik, že já to už musím vlastně občas i vytěsnat, aby, aby se to do té přeplněné hlavy občas vešlo. Vy máte velmi naplněný ten život. Proč ještě děláte tolik přednášek teď v poslední době pro děti, pro mládež? Přednáším z jednoduchého důvodu, protože myslím si, že ovlivňovat mládež a další generace českých dětí je to nejpodstatnější, co můžu dělat, protože nikdy nevíte, kdy mezi těmi dětmi budou lidé, kteří ji budou ovlivňovat nejenom další přírodu velmi, ale i Českou republiku. Může mezi nimi sedět budoucí prezident. A um, už jako nestarým, ne, nezmíním ty staré kozáky, jak se říká, ty pardály, můžu měnit ty mladé generace, které mají otevřené mysli. A um, děti jsou úžasné publikum, zároveň také tím nejtěžším publikem a naplňuje je práce s nimi. Takže děkujeme za rozhovor a přejeme hodně úspěchu. Ať se daří a ať vás tam nikde nic nespolkne.